Kapitola sčítání 7, plus, odčítání 13, minus, strana 1, cvičení 2. Přečteme si zadání. Do rámečků doplňte chybějící čísla a vypočítejte. Zkusíme vypočítat první příklad. 7 plus 8. Pro jistotu se ale poradím tady s Matýskem. Tak Matýsku poraď mi, jak jste to udělal. 7 plus 8, 7 a místo dlouhého skoku o 8 políček na číselné ose si udělal dva kratší, kdy se zastavil na desíce. Osmičku si rozdělil na 3 a potom ještě na 5 a zjistil si, že výsledek je 15. Výborně. Takže my se na to podíváme stejně. 7 plus 8, 7. Kolik chybí ještě do 10? 3. A za desítkou nám zůstali ještě, zůstalo ještě 5. 7 plus 3 rovná se 10, plus 5 je 15, čili 7 plus 8 rovná se 15. Výborně. 7 plus 4, Zkusím to na dopočítadle. 7 plus 4 rovná se 11. A teď zkusím se zastavit na desíce, takže to by bylo asi někde tady. Čili do deseti já potřebuji 3 a za desítkou mě tam zůstala ještě jedna. Výborně. Tak, 7 plus 4, 7 plus 3 plus 1 rovná se 11, 7 plus 4 rovná se 11. Já si myslím, že dva příklady jsme na ukázku ukázali, ty další dva zvládnete sami.